Bez partnera bude stačit. Nebo jak to je? Takže budeš stačit bez partnera, to nám řekni. Ne, partnera máš. Ne, máš. Tak tanči. Jo. Mikrofon. Tak já tomu vůbec nerozumím. Partnera máme nebo nemáme? Se mnou. Vůbec nevím, co se bude dít, ale ochotně si stoupnu kamkoliv mi řekneš a budu dělat. Všechno si mám dát pryč, všechno. Můžu se nechat oblečení. Mikrofon si můžu nechat. Ne, taky ne, musím ho odložit. Takže Kamilka Pušová a možná i já.